Já jsem milovnice moderních dějin, přeložila jsem spoustu knih o moderních dějinách, takže mám takový sklon si myslet, že to zajímá každýho, jenomže zjišťuju dost často, že to spoustu lidí moc nezajímá, ale hlavně, že o tom spousta lidí vůbec nic neví. Samozřejmě ty starší to pamatujou a mnozí z nich mají dobré důvody, proč na to nechtějí vzpomínat, ale když začnu někde vyprávět třeba mezi kamarády svých dětí, tak zjišťuju, že by asi je to hrozně zajímalo, kdyby jim to někdo podal, jenomže škola to moc nedělá, takže je potřeba to suplovat. Já myslím, že to, co jsme zažili, že to byla tak strašná deformace společnosti, že to je jako nějaký vřet, který je vevnitř uzavřený a hnisá. No a samozřejmě otravuje celý ten organismus. My potom nejsme schopni se vyrovnat s tím, co se děje dneska, protože samozřejmě ta minulost s tou přítomností velice souvisí. A když vidíme, jak často zejména středoškoláci, ale i vysokoškoláci nebo mladí lidé prostě hledají všelijaká jednoduchá řešení, jako řešení, že tohle se přikáže, tohle se zakáže, tak myslím, že by měli vědět, jak strašně důležitý je, aby člověk, ale zejména stát, byl s těmi příkazy a zákazy opatrný. Že totiž to, oč jde, to, aby ta společnost žila sama se sebou v souladu, se nedá nadekretovat, se nedá udělat zákony zvenčí. Ty vnější zákony, jako když toho člověka nebo to těleso, ten organismus, dávají do nějakého korzetu, jenomže ten organismus pro to, aby mohl správně fungovat, potřebuje vlastní kostru, vlastní páteř, potřebuje nějaký vnitřní zdroje té síly a té opory. A to bez poznání minulosti není možné. Je to skutečně žádoucí, zejména pro mladou generaci, oživovat věci, které se tady dály v době normalizace, v době komunistické totality. Poněvadž mladá generace, když s těmahle problémama není seznámena, tak považuje ideály svobody a demokracie za jakousi automatickou věc a v tom je jisté nebezpečí do budoucna. Já si myslím, že mladá generace dnes si těžko představí tu atmosféru strachu, tlaku a všeobecné povolnosti nárokům totalitní moci. Na jednu stranu je to dobře a na druhou stranu nikdy není dost výstrahy, aby člověk se nenechal manipulovat, aby se nenechal uspat, aby nepřejímal jenom to, co je pro něj pohodlné a nekonfliktní a aby byl schopen za svou pravdou si stát a aby ji poznával. Společnost, která zapomíná, tak neexistuje. Navazujeme na to, co naši předkové vykonali a 40 let v novodobé historii naší společnosti zanechalo nesmazatelnou stopu na mentalitě, na pohled na svět a dosud tedy žijí generace, které to zažily a které ovlivňují ty mladé lidi. Už jenom z tohoto důvodu by bylo záhodno, aby i mladá generace se více zabývala tím, co v nedávné minulosti bylo skutečností. Protože jestli žijí v nových podmínkách, mají před sebou novou budoucnost, ale ta nebezpečí, totalit, ta existují stále, i když mohou mít jinou podobu. Z těch různých serverů, který jsem viděla, tak ty moderní dějiny chválím a ne proto, že teď s nima mluvím. Já to dělám skutečně všude, protože si myslím, že to je velmi přehledný a velmi dobře udělaný a myslím, že i návštěvnost svědčí o tom, že to má nějaký ohlas.